Jedná se o prvovýjezdovou cisternu CAS 20 Scania. Jak už z toho názvu je jasný, tak se jedná o cisternovou automobilu s stříkačkou o výkonu čerpadla 2000 litrů za minutu. To vozidlo je na podvozku Scania. Nástavba je vyrobená od firmy Wis v Polsku a cena byla kolem 7 milionů korun. Ta nástavba je v technickém provedení, to znamená, že je to vozidlo schopné provést veškeré typy zásahů, že se jedná o dopravní nehody, požáry, otevírání bytů, úniky nebezpečných látek na komunikaci, do vody, na likvidaci padlých stromů, na poskytování první pomoci, zásah vodou, pěnou, zásah ve vejšce, zásah v hloubce. Je to univerzální automobil. Tak vozidlo jsme dostali na konci července, slavnostní předání bylo v Benešově, to nám předávala firma Wis a Scania, která vysoutěžila zakázku státní. Náš kraj dostal celkem 5 těchto vozidel, my jsme teda stanice, která je jednou z těch vyvolených, který získali tohle vozidlo a zařadili jsme ho přibližně v polovině srpna po zaškolení a po tom, co všichni strojníci provedli kondiční jízdy a svezli se s tím vozidlem, dostali ho jakoby do ruky. Pravá strana nástavby je uspůsobena na spíše technické zásahy. V první roletě je vidět hydraulické vyprošťovací zařízení Weber. Je zde celá vyprošťovací sada, dva agregáty, nůžky, rozpínák, střihač pedálů, stabilizační klíny, zakládací klíny, vysokotlaké vaky, které slouží ke zvedání břemen až do 24 tun, zdravotnický batoh, nářadí hilty, otevírání bytů, kužely a podobně. V prostřední rotě se nachází protichemické obleky, obleky do vody, záchranné vesty, plovací, vaková nosítka, vakové dlahy a nářadí. V poslední roletě je zařízení pro rychlý zásah, jedná se o vysokotlaký proud o délce 60 metrů, se kterým se zdolávají menší požáry například automobilů nebo košů a podobně. V zadní části vozidla se nachází prostor pro strojníka, zde se obsluhuje vlastně kompletně celá nástavba a čerpadlo vozidla, osvětlení stožáru, osvětlení nástavby, otáčky čerpadla a podobně. Na druhé straně automobilu v levé roletě se nachází předlakový ventilátor, elektrocentrála, motorová řetězová pila, rozbrušovací pila, stativy a prodlužovací kabely. V prostřední roletě se nachází hadicový systém C a D, proudnice a ostatní armatury pro zdolávání požáru a následně i lezecká výbava. V poslední roletě se nachází ruční hasicí přístroje, vyprošťovací nářadí, veškerý materiál pro likvidaci úniku nebezpečných látek, ropných látek, ale i kyselin a podobně. Na podvozku Scania stanice Slaný vlastní ještě jedno vozidlo, jedná se o CAS 30 Scania, tedy stejný podvozek, jedná se o šestikolovou cisternu, která je určena především pro větší požáry lesní nebo průmyslové. Ta cisterna je větší, má větší nástavbu, veze sebou víc vody, víc pěnidla, zase veze sebou méně příslušenství.